Po více než 70 dnech od krajských voleb se podařilo v pondělí 14. prosince ustavit nové vedení Karlovarského kraje. Dosud vládnoucí ANO přechází do opozice. V čele rady Karlovarského kraje nyní stojí Petr Kulhánek, STAN, KOA, VPM CHEP, TOP 09. Na ustavujícím jednání krajského zastupitelstva byl zvolen celkem 24 hlasy ze 44 přítomných zastupitelů. Statutárním zástupcem, a tedy prvním náměstkem hejtmana, zastupitelé zvolili Jana Bureše, ODS, jenž kromě zastupování hejtmana bude řídit oblast dopravy a silničního hospodářství. Vážené dámy, vážení pánové, děkuji mnohokrát za většinovou podporu a důvěru, kterou jste vysvěřili vedení Karlovarského kraje. Já vám samozřejmě mohu slíbit mé plné nasazení. Tí, kdo mě znají, působení na karlovarském magistrátu, ví, že moje trvalé udržitelné tempo je velmi vysoké a budu se těšit na to, že i mý kolegové v rámci krajské vlády ho budou akceptovat. Opoziční strana ANO kritizuje zvýšení počtu uvolněných zastupitelů. Karlovarský kraj nikdy ve své historii 13 uvolněných zastupitelů neměl. Jeden uvolněný zastupitel bude stát Karlovarský kraj zhruba 87 tisíc korun. V době covidové krize, kdy všichni šetří a řada lidí má problémů, by měl jít podle mého názoru kraji především úspornou variantou. Mohlo se to řešit tím, že nejdříve ty zastupitelé budou neuvolněni, budou tu funkci vykonávat. Pokud se opravdu osvědčí, že vydávají tak skvělé výkony, tak pak se o tom může to zastupitelstvo bavit. Ta částka, kterou my v tuhle chvíli odhadujeme na ty 4 uvolněné zastupitele, je zhruba 10 milionů korun ročně. A když se podívám na žádosti subjektů, jako jsou pěstouni, seniori, sportovci, kultura a tak dále, dopravci, zdravotní sestry, záchranáři, tak si myslím, že by si spíš že ty finanční prostředky zasloužily oni a že by byly daleko lépe vynaložené. My jsme došli k závěru, že je třeba ty zásadní oblasti, jako je regionální rozvoj, zdravotnictví, lázeňství a cestovní ruch, posílit personálně. Proto jsme ustavili tým, který je o 3 členy širší, než byla minulá krajská vláda, to znamená celkem 13 členů, 9 radních plus 4 uvolnění zastupitele. Myslím si, že by tento tým měl být posuzován podle výsledků a nikoli podle myšlenky, proč je tak ustaven. Myslím si, že ten argument zazněl zcela jasně. My to nebereme jako utracené peníze, ale jako investici právě do toho personálního zabezpečení, které trváme na tom, že se musí nejlépe násobně vrátit. Ať je to v připravenosti k čerpání externích finančních zdrojů, anebo k konzolidaci těch oblastí, které samozřejmě i zvýší kvalitu v kraji. A jaké hlavní problémy bude nový hejtman řešit prioritně? Vnímám 3, tak to je prezentuji. Je to samozřejmě zvládání neutěšené covidové situace, kterou máme. Je to příprava rozpočtu na rok 2021. A je to konzolidace ekonomické stránky z krajského zdravotnictví. Do 9členné rady Karlovarského kraje byli dále zvoleni náměstek hejtmana Vojtěch Franta, Česká pirátská strana, oblast lázeňství, informačních technologií, cestovního ruchu, UNESCO, transformace regionu a příprava pro čerpání Fondu pro spravedlivou transformaci. Náměstek hejtmana Dalibor Blažek, místní hnutí nezávislých za harmonický rozvoj obcí a měst, oblast správy majetku a investic. Člen rady Karlovarského kraje Patrik Pitzinger, místní hnutí nezávislých za harmonický rozvoj obcí a měst, oblast regionálního rozvoje a projektového řízení. Člen rady Karlovarského kraje Jindřich Čermák, Česká pirátská strana, oblast vzdělávání, školství a mládeže, oblast tělovýchovy a sportu. Členka rady Karlovarského kraje Olga Haláková, KDU-ČSL, oblast kultury a památkové péče. Člen rady Karlovarského kraje Vít Hromádko, SNK1, oblast rozvoje venkova a zemědělství. Člen rady Karlovarského kraje Robert Pisár, STAN, KOA, VPM, CHEP, TOP 09, oblast sociálních věcí. Jako uvolnění členové zastupitelstva Karlovarského kraje budou působit uvolněný zastupitel Pavel Čekan, místní hnutí nezávislých za harmonický rozvoj obcí a měst, předseda výboru pro regionální rozvoj, gesčně ve spolupráci s radním pro regionální rozvoj, uvolněný zastupitel Karel Jakobec, ODS, oblast životního prostředí. Uvolněný zastupitel Josef Merc, VOK, oblast zdravotnictví, gesčně ve spolupráci s radním pro zdravotnictví. A uvolněná zastupitelka Markéta Monsportová, Česká pirátská strana, předsedkyně výboru pro národnostní menšiny, oblast lázeňství, cestovního ruchu a kreativních průmyslů, gesčně ve spolupráci s radním pro lázeňství a cestovní ruch.